Možná i vám přišla letos na Vánoce textová zpráva, při jejímž přečtení zůstává rozum stát. Vánoční přání má totiž rasistický podtext. Už se jim zabývá policie. Po každém přečtení této zprávy umře jeden cigán. Pošli ji dál a vyčarujeme si bílé Vánoce. To je sviňárna, tohle to smysl. Kdo to vymyslel? SMS-ka se letos na Štědrý den mohla objevit i ve vašem mobilu. To, jestli byl autorem textu rasista nebo jen vtipálek, je otázkou. Faktem ale je, že zřejmě porušil zákon. Takové jednání má bezesporu znaky trestného činu. Ten text je nepříjemný, je rasistický. Uráží mě to, nechápu, kdo se tak může bavit. Zpráva, která mohla být původně míněna jako vtip, by se však nemusela vyplatit jen autorovi. Problém totiž může mít podle právníků každý, kdo ji poslal někomu dalšímu. My tuto věc bereme jako podnět, skonzultujeme ji s příslušným státním zastupitelstvím a podle toho bude rozhodnuto, zda zahájíme trestní řízení. Hrozilo by jim v takovém případě až 3 roky vězení. Dokazování ale zřejmě bude problematické. Musel by se totiž najít někdo, kdo by policii odesilatele SMSky udal. Vzkazy posílané přes mobil jsou navíc snadno zneužitelné. Stačí totiž nechat telefon jen na chvíli bez dozoru. Neposlala bych v žádném případě nic takového, opravdu. Rasisticky laděné e-maily nebo SMSky jsou prý bohužel celkem běžnou záležitostí. Podle policie je to však vůbec poprvé, co se takový text objevil přímo ve vánočním přání. Martin Kočárek a Alena Kovářová, Televize Nova.